Krásný den, zdraví ve skladna. Dnes si budeme povídat o jednom jméně, které je velice významné v parfumeristickém světě a to je... Jean-Paul Gaultier. Jean-Paul Gaultier pracoval ve svých 18 letech pro Pierre Cardena. Neunavný mladý muž odešel na Filipíny, aby sbíral inspiraci. V roku 1976 se vrátil, aby se stal slavným návrhářem avantgardních věcí především pro mladistvé lidi. Byl velice nevyspytatelným a humorným člověkem, který si liboval v kuriozitách. Navrhoval modely, které se hodily do pařížských ulic plných barev 50. let. Ale abychom se neoddálili od vůní, jeho flakony byly vždy navrhovány kontroverzně a líbivě. Byly většinou inspirovány krásou těla, takže jsme tam mohli vidět krásné dlouhé nohy, anebo torza a tak dále. Ve svých vůních kombinuje ingredience, které přináší hravost a euforii. Flakony vůní jsou vždy zahaleny do plechovek a to jim dává takovou originalitu. Vůně tohoto kontroverzního návrháře používal i český slavík Karel Gott. Hmm. I když jsou vůně Jean-Paul Gaultiera velice ojedinělým a extravagantním fenoménem, určitě osloví lidi, kteří jsou vlastně stejný. Extravagantní a ojedinělý, že? Ano, nich. Máš velice pravdu. Jean-Paul Gaultier má netradiční kombinaci ingrediencí, což kromě teda těch flakonů, jak si zmínila, tak se odráží i na těch vůní. Mm -hmm. To jsem zvědavá. My, my bychom začali tady, jsou skandal nebo skandal linií, kde jsou právě tyhle krásné dlouhé nožky. Ano, o ti jsem přesně mluvila, skandálně krásné. Vůně jsou opravdu skandální. Takže jsou sladké. Aha. A jsou to většinou parfémované vody. No, Záš tady ta úplně první, co se dá dostat, tak to je hmm. skandál. Je opravdu velice sladká, ale očividně si ji s ničím nespletete. Nespleteš? Prostě člověk, který chce být originální, tak gotier. Hmm. Já jí zejděme až sem. No Jaké intenzivní. Já <laughs> tak a další. Potom je Skandal Intense. Ještě to bude ještě intenzivnější. to Ještě bude intenzivnější. Intenzivní skandal. Dneska budeš potřebovat hodně kávy. Mm -hmm, mm -hmm. Ale mě voní dokonce líp než ten méně intenzivní. Tak možná, že budu taky nějaká extravagantní. Hm. Mm, to je krásná vůně, musím říct. A poslední novinkou, nebo co byla novinka loňského roku, je Soul Scandal. Mm -hmm. Ta je florál, čili parfumovaná voda, která se opírá o květiny. Mm -hmm. Já si myslím, že z nich je taková nejextravagantnější. Mm -hmm. Je velice, velice silná, velice výrazná a jsou tam Opravdu um, květiny. Nějakou orchidy tam cítím. Určitě. Svarkovýho. A potom jsou torzové vůně. Uh -huh. A tam máme label. Ojde parfém, čili parfémovanou vodu. Label, uh krásná. -huh. Tam ta kombinace je toho torza nejčastěji se zlatými prvky. Uh -huh. To je úplně taky typická vůně, kterou si slíčí ve spletež prostě. Ano. A je to, mně to přijde, absolutně atypický. Uh -huh, uh -huh. Všechny ty vůně dámské, co máme má od glitěra, tak jsou úplný atyp toho, co normální žena by na sebe uh -huh. použila. Jsou výrazné, velice výrazné. A musím říct, že i když jsou výrazné, tak krásně voní na ženské pokožce. Mm, a podle mě i vydrží dlouho úplně. Já mám ten pocit z toho, že to vydrží celý den prostě. A pak tu máme tři zástupce pánských vůní. A to je Limal Intense. Mm -hmm. Je to parfémovaná voda. Intenzivní. Hele, a kterou z nich používal ten Karel Gott? Já si myslím, že jednu z těch dvou, mm -hmm. anebo nějakou starší Bohužel se nedožilíš, Le Mal Le Parfum. Oh, oh, oh. Ta byla v roce 2020. Mm -hmm. Zajímavá. Ale musím říct, že není mladistvá tahle vůně teda. Není. Není. Tahle je opravdu od takového jako úspěšného chlapa ve středních letech, bych řekla tak. Takže myslíš na tvýho kolegu Radima? Třeba, nebo, nebo kohokoliv jiného. Já, já to mám furt toho gota, že jo? tak i, staršího, že jo, úplně mám v hlavě, že to Nosil mořský kájevič. Ano. <laughs> Pak tu máme lebo, toaletní uh -huh, vodu. Uh -huh. Bo, to znamená krásný. Ano, krásný muž. A to je lehčí. Ta je taková. Ta je, uh, je, je zase nez, uh, s ničím si ji nespleteš. Ne, ale je, je moc hezká tahle. Připomíná mi ledovec. Já nevím proč. Ledovec prostě. Říkám, každý v tom cítí něco <laughs> jiného a. Proto je tak kontroverzní. Uh -huh, uh -huh. A teď tu novinku teda? A teď teda? tu nejnovější Le Mal Le Parfum. A je to parfumovaná voda. A tu opravdu si už vůbec ničím ničem nespleteš. Uh -huh. Oj. A mě docela zajímavé, jak si to zkoušíš ty pánské můně na sebe. Uh -huh. Jak se rozvoní na ženě. Hele. Já, já už jich mám tolik tady, ale tak si čušni No, úplně jinak. Že? A to je vidět, že dámská pokožka a pánská je úplně jiná, mm -hmm. protože na tebe cítím ty květinovější tóny mm -hmm. a na mě by si cítila zase ty kořeněné tóny. Ty kořeněnější, no to je tak asi, asi, jak se to smíchá s tím přirozeným lidským pyžmem a tou pokoškou, tak no, asi, asi, asi jo, no. Určitě. A je nějaká z těch dámských vůní, kterou by si vybrala přímo pro sebe? Mně se z těch dámských e, líbí e, tyhle dvě. Asi nejvíce mi líbí tahle label. A z těch tří pánských, dokázala by si představit nějakou na svém manželovi? Partnerovi? Partnerovi, dobře. <laughs> A nebo třeba na tvém kolegovi Radimovi? A... Můj partner je francouz <laughs> a uh, má jednu takový, jeden takový parfém, který používá celý život a nepoužívá nic jiného. A není to gotier, takže nebudu říkat, co to je. A na Radimovi bych si to dokázala představit um, pravděpodobně tady z tu prostřední, protože je taková nejlehčí Radim není ještě ve středních letech, jak si říkal. Tak jako se N do toho blíží, ale ještě není úplně přesně. Není. Ale paradoxně, když jsme natáčeli uh, předchozí díly s Radimem, mm. úplně ty první, tak by si býval vybral tu černou. Tu černou, jo, tu nejintenzivnější. Hm. Hele, a he, už zase voní trošku jinak. Že? Mění se. Mění se. Tam vůně, vůně se opravdu mění. S časem, hmm. který, který máš od té aplikace ty nejintenzivnější složky. Mm -hmm. teď, teď už vlastně vnímáš hlavně to tělo té vůně. Mm -hmm. No, to tělo. Nebo srdce. Srdce, Torzo, a tady máme ty torza krásný. Já už říkám spíš tělo vůně, protože jsou tam Torza. No. Přesně tak. No. Ještě tady jak má hezky vytvarovaný i ten zadeček, bych jako tady. Podívejte, to je úplně krásné. Ano. Jsou velice detailně zpracovány. Detailně zpracovány, úplně jak nějaký šperk od Svarovského skoro. <laughs> Ale taky geometricky. Ano. Nejsou tak oblí jako třeba u toho malé Parfum, tak tyhle ty jsou víc geometrický, i ta mm. než třeba tady ten malé Parfum. Mm -hmm. Ten je kulatější, tyhle ty jsou víc geometrický mm. a anatomičtější. No tady Hansel chodil víc do fitka než tenhle. <laughs> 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 tak jo, jsem ráda, že jsem se seznámila s tímto velice extravagantním a originálním návrhářem a budu se těšit zase někdy u vyprávění o parfémech. Naschledanou! Naschledanou!